Začíná magazín U nás v kraji. Pojďme se podívat na stručný přehled toho, co v něm uvidíte. Jihočeský kraj získá od Státního fondu dopravní infrastruktury dalších 80 milionů korun a ruskou avantgardu navštívilo na Hluboké 22 tisíc lidí. Jde o rekord v rámci hlavní sezónní výstavy. Přesně 80 milionů 119 tisíc korun navíc získal Jihočeský kraj od Státního fondu dopravní infrastruktury. Peníze využije výhradně k opravě mostů na silnicích druhých a třetích tříd. Doprava a dopravní stavby jsou pro současnou koalici absolutní prioritou. Řidiči budou jezdit zase o něco bezpečněji. Seznam mostů, které nutně volají po rekonstrukci, schválili krajští radní ke konci července. Jejich opravy povedou ke zvýšení bezpečnosti na jihočeských silnicích. Ze Státního fondu dopravní infrastruktury má kraj na silnice druhých a třetích tříd pro letošní rok přiklepnutých necelých 308 milionů korun. K této částce teď přibylo dalších 80 milionů. Ty půjdou výhradně právě na opravy mostů. Investice do dopravy jsou naprostou prioritou stávající koalice a vedení Jihočeského kraje. My z interních průzkumů máme zjištěno, že jednou z věcí, která možná Jihočechy nejvíce pálí, je právě stav dopravních staveb. Jihočeši vyžadují, aby byly silnice kvalitní, aby kolem obcí měst byly obchvaty a právě proto tomu dáváme velkou prioritu. Nejedná se pouze o mosty, ale samozřejmě zejména o obchvaty a myslím si, že v brzké době představíme Jihočechům náš plán na vybudování strategických dopravních staveb do konce tohoto volebního období. Dopravní situace v kraji je téma, které Jihočechy pálí dlouhodobě. 20 milionů korun z této částky připadne správě a údržbě silnic. Zbytek zůstává přímo v gesci Jihočeského kraje. Ze Státního fondu dopravní infrastruktury se nám podařilo dostat částku 80 milionů korun. 60 milionů korun použije Jihočeský kraj samotný a 20 milionů korun bude užito prostřednictvím krajské správy a údržby silnic. Opraví se z toho celkem 7 mostů a v případě akcí Jihočeského kraje se jedná o most Kloužovicích na Táborsku, most Záříčí u Mladé Vožice, ve Vimperku přes řeku Otavu a most u Řepického rybníka u Strakonic. Částku, která bude z mimořádné dotace Státního fondu dopravní infrastruktury určená Jihočeské správě a údržbě silnic, musí ještě schválit krajské zastupitelstvo. 22 tisíc lidí si na Hluboké prohlédlo výstavu ruské avantgardy. Světoznámá díla byla v Alšově Jihočeské galerii v rámci republiky vůbec poprvé. A podle ředitele Aleše Seiferta byl zájem takový, že se kvůli rezervačnímu systému ani na všechny zájemce nedostalo. Největší návštěvnost hlavní výstavy minimálně za posledních 10 let. Takový úspěch měla ruská avantgarda v zámecké jízdárně v Hluboké nad Vltavou. My jsme měli nějaká čísla namyšlená, některá jsme měli vysněná a všechny byly překonány. Za zhruba 3 měsíce si světoznámá díla prohlédlo 22 tisíc lidí a kvůli pandemii to byli převážně Češi. My jsme zahájili od 6. května a samozřejmě jsme byli velmi striktně limitováni podmínkami, které stanovilo Ministerstvo zdravotnictví. Ty později o malinko se zvedly, nicméně ten limit byl v té nejlepší době 35 osob v rámci 50 minut nebo 1 hodiny a měli jsme ještě připraveno nějakých 5 volných tiketů pro lidi, kteří si třeba neuskutečnili tu rezervaci a přišli přímo na místo. Maleviče, Rodčenka, Kandinského a mnoho dalších autorů jsme v České republice mohli v tomto složení vidět úplně poprvé. Pro nás je to obrovský úspěch samozřejmě a jak jste řekl, možná i satisfakce v tom, že projekt, který jsme si vysnili a dlouho jsme o něm přemýšleli, se nám splnil a vlastně měl takový dopad na společnost. Výstava se připravovala několik let a otevření veřejnosti se podařilo na poslední chvíli. Obrazy v tomto počtu putovaly hned začátkem srpna na jinou výstavu. Další podrobnosti o výstavě se dozvíte v následujícím rozhovoru. Hostem Jihočeské televize je ředitel Alšovy Jihočeské galerie Aleš Seifert. Dobrý den. Dobrý den. My se podíváme tentokrát za úspěšnou, nejúspěšnější výstavou za 10 let za ruskou avantgardou. Pojďte nám povědět něco o tomto projektu. Výstava Malevič, Rodčenko, Kandinsky a ruská avantgarda byl nejobtížnější projekt, který Alšova Jihočeská galerie za posledních 10 let připravovala. V současné době můžeme říct, že to byl taky největší, nejúspěšnější projekt, který jsme realizovali.
22 tisíc návštěvníků během několika měsíců. To prostě tady ty prostory nezažili. Přesto jste se vešli do těch kvót, které byly celkem přísné. Ty kvóty, které stanovilo ministerstvo zdravotnictví, byly velmi přísné. Od začátku jsme pracovali s nižšími počty návštěvníků, někde kolem 20. Nakonec jsme se vyšplhali až na nějakých 35 plus 5, které mohli jsme prodat přímo na pokladně. A musím říct, že to číslo je naprosto ohromující. A samozřejmě, jak přicházela turistická sezóna, tak se ještě ta výstava samozřejmě, nebo ten počet návštěvníků samozřejmě zvyšoval a maximální měl v tom měsíci červenci. Dozvěděla jsem se, že někteří ani nestihli tu návštěvu. Takový zájem byl. Je to tak, v tom posledním týdnu jsme měli od úterý již zrušen předprodej rezervací, neboť byl ten týden již kompletně vyprodán až do neděle, včetně všech doprovodných programů. Čekali jste takový velký úspěch, takový počty návštěvníků? Úplně jsme je nečekali, měli jsme stanoveny nějaké cíle, měli jsme pak vysněná čísla, to vše jsme překonali. Musím říct, že samozřejmě i v současné době to slovo ruský nepůsobí úplně skvěle v tom promování, ale přesto se ukázalo, že čeští návštěvníci jsou do ruské kultury, nebo jsou o ní vzděláni a vlastně ji chtějí vidět. Takže pro nás to byl jenom velký bonus toho všeho. Pojďme říct našim divákům, proč jsou ta díla tak ceněná, oni jsou nedozírné hodnoty. Ne, je to opravdu skvělá kolekce, která má v sobě několik špičkových děl, které se objevily na legendárních výstavách, ať už to byly 010 nebo Tramvaj 5 a další, Terč a další. A musím říct, že jsou tam autoři, kteří stáli u zlomu ve světových dějinách umění. Pojďme si říct, že to je poprvé taky u nás, kdy byly v České republice ty obrazy v takovém množství, v té kolekci. Je to tak, naše instituce, věříme, že udělala legendární výstavu, neboť vůbec poprvé na území České republiky nebo Československa byla vystavena ruská avantgarda v takovéto šíři. Někteří autoři se zde objevili již dříve v rámci jiných projektů, ale v takovémto přehledu zde nebyla ruská avantgarda představena nikdy. My vlastně můžeme podotknout i to, že přestože nemohli sem zahraniční zámeční návštěvníci dorazit, tak i přesto se podařil ten rekord, takže milovníci kultury tady jsou mezi námi. Jsou a moc si jich vážíme, protože, jak jsem řekl, v této době připravit výstavu vůbec ruské avantgardy nebylo úplně snadné, odpromovat ji bylo ještě trošičku horší, ale zároveň musím říct, že krom českých návštěvníků, kterých si nesmírně vážíme, jsme zjistili, že zřejmě jedna sedmina návštěvníků byla ruskojazyčně mluvících, a to zejména těch, kteří zde žijí trvale nebo zde trvale pracují, což byl taky velmi zajímavý aspekt té výstavy. Díky tomuto úspěchu ozvaly se vám třeba jiné galerie, že by s vámi chtěli spolupracovat? Ozývá se vám někdo takhle ze světa? Ne. Pro nás je to spíš důležité mít v tom CVčku naší instituce, už jenom z toho důvodu, že žádáme zase do zahraničí pro jiné zápůjčky pro příští roky, a samozřejmě mít v tom životopise ruskou avantgardu z Ruské federace je taky velmi zajímavý počin. Takže to dopadlo všechno dobře, obrazy odcestovaly zpět nebo pokračovaly rovnou někam dál? Ne, teď momentálně jsou již na cestě a poté odchází na krátkou přehlídku do Nižního Novgorodu, některé z té sbírky, a poté je plánována zápůjčka do Jižní Koreje. Tak my jsme během celého rozhovoru za sebou měli úplně jiného autora, tak pojďme divákům aspoň jenom nastínit, co můžou dál v Jalšově jeho České galerii na Hluboké vidět. Momentálně máme v Hluboké nad Vltavou dvě významné výstavy. První je na hlavním sále, jež nese název Umění, smích a splín tváří v tvář absurditě a představuje umění let 70. a 80. A momentálně stojíme ve výstavě, která je solo výstava autora Lubomíra Typlta s názvem Tančící pentagon a představuje jeho práce z posledních 3 až 5 let. Hostem Jihočeské televize byl ředitel Alšovy Jihočeské galerie Aleš Seifert. Já vám děkuji za návštěvu a někdy příště zase na viděnou. Děkuji a přeji hezký den. Magazín je u konce. Další díl uvidíte zase za týden v pátek. Na viděnou.